Já se nepřestanu asi udívat nad tím, jakou má strašnou výtrž Tidus tady ve vodě, protože on má asi, já nevím, má žábry, musí mít žábry, jinak se to nedá vysvětlit, ještě ten save point tady se trošku rozbitej, takže to je trochu jako vysvětluje, že je pod vodou, ale tuhle bednu to mi nikdo nevysvětlí. Počkej, já jsem si chtěl jenom to, ne, jo, to je obchod, počkej, to si jako máme platit bedně? To jako fakt? No dobře, koupíme si nějaký čoulek tvary, protože nemáme s sebou junu, ale no, zase se to nesmí přijáně, tady stačí, 21 jich máme. Destilátor moci, měkčovač, no, máme 4, kdyby náhodou jsem potkal někoho, kdo by nám dával stone, kdyby z nás někdo chtěl dělat sochy, tak se změkčovač bude hodit, jako tahle ten obchod ve vodě a ještě ty tyhle tam musíme, to je něco jako automatický poklady v Tesku, to je úplně to samý. Tady bude asi hodně vodních potvor, nemůžeme jít tam nahoru dolů, víte, no, tak jo. Tak se koukneme, co tady máme hezkýho v tímhletom. Aspoň, že Junu neutopili. Tidu se sice utopili, ale Junu nechali v pohodě. Ahoj, kluci. To jsou elektrický. Jak to, že jsou to elektrický potvory? My jsme tady takhle ve třech, jo? No tak to byl ten útěk za všechny prachy. Kolik mají životů? Zabijem je? To bychom mlátili hodně dlouho. Počkej, my asi nemáme Lulu. Ta neumí plavat totiž, takže jsme taková jenom parta prostě těch superplavců. Takže to půjdeme pryč, no. Nemám nějak náladu s nima bojovat, s těma elektrozojícíma potvorama. Jsou to takový ty rádoby, jak se jmenuje, taková ta ryba, jak vypadá, jako když, no, jako když mává křídlama. Nevím, to je mantis, ne, anglicky. Ale jak se to v česky, to bude rejnok? Ne, rejnok asi ne. Nebo jo, je to rejnok? Asi víte, co myslím. Au, co nám to dělá? Au, to strašně bolí. Au, Tidus je mrtvej. Au. No, co se dá dělat, i takový dny se stávají. Naštěstí, Riku a... jak se jmenuje ten druhej? Vaka byli úspěšní a utekli. Což je, za to mám strašně moc rád, teď se nám fakt hodí ty čaulek tvary. Hele, tam je další save point. To jako... Já chápu, že to je třeba těžký, ale jako nemusí být save point na každém kroku. Chápu, že tato chodba byla hodně dlouhá, takže si to asi uložíme. No to je nějaký falešnej, ne? Není, tyjo, falešnej. Tak tohle je hodně zajímavý umístění těch save pointů, no ale co se dá dělat? Tohle se nás asi bude čekat hned nějaký boss fight, protože tahle ta místnost mi přijde taková povědomá a myslím, že na nás vyskočí takový obří drák, ale nejsem si jistý. Uvidíme. Takže to bude asi hodně zajímavý souboj. No, už tam lítají duše, takže se nám tam zmotní určitě nějaká potvora, určitě nic hezkýho to nebude. Tak se nám ukaž, ty co stojí vzadu. Ten se otočí, že za ním bude nějaká příšera, ne? Jasně. Právě tohle se přesně stane s těma lidma, co nejsou poslaní do Farplaneu. Tak se zhmotní jejich zbytky duše, nebo co to je, a vznikne tenhle ten čínský drak, nebo co to je, taky. Můžeme vidět páteř. Fuj. Fujky. Ježiš, to je fešák. No, trošku jemu vidět páteř, ale to asi není na škodu. Tak pojď ty, frajere jeden, tyjo, to bude. Kolik má? 16 000, to je z něho zombie. Speciálně otevřít zámek? Aha, to ani nevím, že tohle něco takového bylo. Super, zámek odemčen. To mi jenom Riku, ne? Ta určitě taková... ne, neumí. Počkej, umí to i tenhle ten. Otevřít zámek. Co se stane, že otevřem zámky? Jsem zvědavý sám. Otevřou se dveře a vyvalí se voda. Vznikne tam přetlak, ono to vytucne někam úplně dopryč. Ne, budeme utíkat před ním. Aha, a tahle tamhle bedníčka. To musíme vylutovat pak, to budeme určitě mít možnost. No to byl teda souboj. No s tím asi ne... já vím, to je jasný, nás bude honit, to je docela strašidelný, jak nás honí mňam na s tou pusinkou. Já chci tu bednu! To nebude mít možnost si tu bednu vzít? Ne, protože mám jenom zdrát, dobře, fajn. Až se dostaneme k dalším dveřím, budeme muset se odemknout další zámek, jasný. No teď já nevím, jestli máme cenu jako zabít, nebo utíkat, já budem utíkat, to je takový, furt bychom jako zabijeli, protože jsme můžeme být jednou pacifisti a nemusíme je zabíjet, že jo. Zámek odemčena, no to jsem viděl, že vypadla ta západka. Fám, že to není jako kruhový, že bychom to vždycky jako opluli a ono by se zase zamklo ty dveře předtím a takhle bychom to jeli furt do kolečka. Ne, to byl, určitě jako trolové nejsou ty vývojáři. No i když, člověk nikdy neví. No, tady je tam nějaká propast dolů. Aha, to se zavřelo, takže za námi nepůjde? Super, se za námi nemůže dostat. Počkej, tak přitaj souboj, když se za námi nemůže, když je za tou stěnou.
Jo, ale teď ale už nemůžeme nic dělat. A když je to zombie, tak by teoreticky, když na něj hodíme, no drobný ne, ale krádež, to asi nepůjde, viď? Když je za skinou. Ale jo, ne, tam dost velká mezera, on to propluje. Jenom jde o to, tam popluje takovou dálku, dobu? To je hodně daleko. Léčivý pramen, jasně, když na něj hodíme něco, co ho healuje, a je to zombie, tak by ho to teoreticky mělo zranit. Nemůže hrát i úder, to je jasný. Avery se jmenuje, to je ale hezký jméno. Jestli budu mít někdy dceru, tak se bude jmenovat tak. Ty de, ale... Hele, bílá magie, ale on nemá. Má jenom zrychle, zpomalení má. Zpomalení nepřátelé, zkusím ho zpomalit, třeba půjde zpomalit. Kdybych chtěl náhodou vedle, aha. Kdybych chtěl kamenný pohled, jo, to je přesně to, co jsem říkal. S tím změkčovat všem, že to asi nebude úplně na škodu. Ale ono mu to nic neudělalo. Dovednosti, uspávací útok, zkusíme temný nápor na něj dát, třeba se nebude trfovat. Sedím, že neskamenil, možná ve vodě to nejde skamenit. Au. To má. Ahoj, Rede. Takže zkusíme použít na něj čau lektvar, jestli ho to bude. Ale myslím si, že lektvary jako nejsou brané. To je braný jako... No, dávám mu tu nemění, no tak to je pohodička. Tož máme elixír, ten doplňuje první život, aby ho to tady vždycky mělo zabít. Počkej, to není dobrý, dává fotonový něco, nějaký fotonový torpédo. A to není nic strašného. Jenom tak, on se neřeklo. Zkusíme ten elixír. Já ho stejně nějak jako extrémně nevyužívám, uvidíme, co mu to udělá, třeba to zabije. Uvidíme. Elixír doplňuje, kolik mu to dalo? Za 10 000 mu to dalo? Počkej, ne, na sebe ne, proč bychom to dávali na sebe? To byl nejlehčí boss v historii Final Fantasy, fakt. Masakr, no, ještě jsme dostali. Škoda, že nemáme odemknutý ty vlastně, bychom museli mít odemknutý zbraně, které odemykají jakoby maximální damage limity, který pak můžeme dávat až za 100 000, teda ne, za 9999. 90 999 je vlastně největší rána, kterou můžete ve Final Fantasy 10 dát, ale to musíte mít odemknutý ten limit, jinak dáváte maximálně za těch 10 000 minus 1, protože se to říká líp než 9999. Tak jo, tak jsme zabili tohle potvoráka, byl příjemný. Takovýhle bossové by mohly být častěji. Měkká záštita, ano, to je proti skamenění, bych tipnul určitě, že jinak to nebude. A co bude teda dál? No, Juna to měla teda určitě těžší, když jsme zabíjeli toho Bahamuta. Juni! A Lulu nedělala nic celou dobu, ta tam prostě nebyla. Je to jsme? To je nějaký... No Bevel někde asi, ale... Jsme prostě vylezli někde uprostřed města. On chtěl taky obejmutí Tidus, ale bohužel. Začali hrát ta muzika, jakože se přichází Seymour. Tak to se máme na co těšit. Seymour. On spí? Ten, jak se jmenuje, ten... Kinok, aha. Tak nespí, je mrtvej. Oni, já vím, že prostě mají radši zombíky a nemrtví, než živí, tak ho museli zabít chudáka, aby, jako, víte co, pasoval do jeho jich týmu. Zachránil se od života. A? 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 Tak se zachránil? Trembling at unseen enemies, he spent his days scheming petty schemes, chased by his fears, never knowing rest. You see, now he has no worries. He has been granted. To je úplně švihlej, dobře. Death is a sweet slumber. All the pain of life is gently swept away. Ah, yes. So you see. If all life were to end in Spira, all suffering would end. Nevím, co fetuje, ale musí to být fakt něco silného. That Yuna is why I need you. Come, Lady Yuna. Come with me to Xanarkand, the lost city of the dead. With death on our side, we will save Spira. And for this, I will take from you your strength, Yuna, your life, and become the next Sin. I will destroy Spira. I will save it. You're totally nuts. No, ten to docela sek. Jo, to jo, zabot. Ten to vyřešil, když je mrtvej. Ani krev mu neteče.
ale musím říct teda, že má odvahu, ty Mary. Ježiš. Very well. I will give you your death. You seem to want it so. Ježiš, to má za plácačku na komáry. To nebude plácačka na komáry. Jsem tam jako zasekla mezi žebrama, tak to kopí. Tak on je všechny zabil, ne, to byli taky. Aha, všichni byli neposlání. Tam jsou všichni mrtví v tom Bevel. Tam jsou úplně totálně všichni mrtví. Ježišmarja, on zmutuje úplně na něco příšerného, teď já to vím, že to bude úplně nějaký humus. Protože jsme samozřejmě, byl moc jednoduchý ten souboj předtím, takže to chcete něco pořádného, to nám... To bude výzva. No jasně, já vím, že to nebude nic hezkého, že to bude potvorák. On je taková chobotnice trošku. Ano. To je ale mazák, mu vyrostly vlasy docela. A zkameněly mu vlasy. Ty brďo, ten vypadá jak z nějakého správného anime. Nebo z nějakého fakt uchylného seriálu. Run, protect Yuna. A ono tam jako furt drží na tom kopí, jo? Ne, nedrží už. Počkej, to bude bojovat jenom Kimari a Auron? Tak co, rozhodni se, ty dvě, co budem dělat, tohleto, tamhleto, budem utíkat, budem bojovat. Já myslím, že předtím neobtečem, to vypadá, že to lítá, že... Ale to zombie verze Simona vypadá dost zle. A to určitě, a to není jeho finální podoba, to ještě... Bude hodněkrát. Tak před chvilkou si kývala, že to bude dobrý, a teď ne, jo? No to je dojemný strašně, a takže půjdeme zabít Simura. Ježíš, jak to řekli na stejně, to je úplně zaláskovaný strašně moc. Hele, tam je save point. Jo, když jde Vaka, tak jde i Riku. To jsou všichni takový kamarádi teď? No, ty jsi taky nic celou dobu nedělala, Lulu, tak bys taky mohla teď něco rozjet. Tak Auron teda nakonec jako řekl, že půjde taky. Dobrý. A oni strašně milí. To byla dojemná chvíle, plná emocí. To ještě bude následovat tím, až nás... Je, on nás to hezky hodil k tomu. Save pointu, super, takže si to uložíme. A budeme pokračovat tím, že... Budeme asi bojovat se Simonem, ne? Konečně máme taky celou partu zase. Hele, čau, Alko, tohle je fakt není dobrý místo na prodávání, kámo. Možná, že tady se už... Trochu projevuje to, že jsme mu kdysi půjčili peníze, možná kdyby jsme mu je nepůjčili, že by tady teď nebyl. Aha, to je hezký, že máš všechno, ale víceméně nemáš nic. Díky, Oako, strašně si to ceníme. Úplně na druhé straně, tady nějaký ještě souboje samozřejmě, proč, nevím proč to tady souboje, když ještě s robokopama. OK. Nebudem bojovat s robokopama. Au. Dobře, možná Vaka, že bude bojovat s robokapama. My jdeme zabít Simona, my nemáme čas na tyhle blbosti. Hoši. My máme důležitější věci na práci teď, než bojovat s vámi. Ježiš, ten je daleko, proč je tak sakra daleko? Tamhle ty světla, jak vzadu lítají, to vypadá, když jsme byli v Midgaru, trochu mi to připomíná Midgar z Final Fantasy 7. Nebo aspoň tento pozadí bylo takový, jakoby trošku midgarský, ale jsme v Bevel, dobře. Přepadení, to nebude dobrý. To nám nakopou. Wow, tohle dává strašný damage. Au. Tohle si vyjáš ten druhý, tak jsem mrtvý. Au. A on to udělá. No dobrý, to stejně už utečem. Fuj, to bylo docela těsný útok. Já jsme máme nabitý overdrive. No, Juna to nepřežila. Co se dá dělat? Možná uděláme aspoň radost Simurovi. Protože jsme v tým jeho plánu, že všichni, když by byli všichni mrtví, že to je mnohem lepší, než když jsou všichni živí. Dobrý, tady tohle jsou jako dost nepříjemný ty potvoráci na začátek, ale tady zase, na kontámhle zase save point, kdyby jsme to náhodou prošli. Tady je to asi od toho, tahle ta cesta jenom kvůli tomu, kdyby jsme asi byli slabí na toho bose, takže bychom se mohli na těch blbostech natrénovat, což možná nevylučuju, že k tomu dojde nakonec. Uvidíme, jak Simon je silný. Uvidíme, co dokáže všechno. Já nekopej mi do Vaky.
vždycky taková kopačka do té hlavy. A když tam také naběhneme s těmi nabitými overdrivama, to by to mohlo být docela zajímavý. Tak, ještě kousíček, možná k tomu safe pointu dojdeme, já tomu věřím, věřím tomu. Ale jsme tady, super. Užijeme si to. No, tady je samý safe, teda. Jako proč ne, proč to nevyužít, jo? To bychom byli zbytečně chodili takový dálky. A sakra. Jsem zvědavý, jak se bude líbit tady tomu, jak se jmenuje, Seymourovi, když na ně pošleme z overdrive uni, pošleme overdrive-lího Bahamuta, to bude úplně super. Zase nemůže dočkat, až uvidí jeho obličej a prostě to jako Bahamut se smahne. On tady furt Kemaryho drží, jo, takhle bokem. To je od něho milý. Přišli jsme tě zachránit, Kemary. Neděkuj, není třeba. My víme, co máš ve svém srdci. Tak kejvá tak divně hlavou. To je dobrý, takže... co to má sakra? Tomu tam vyrostlo teď, ta příšera? Co tam má sakra na tom? Sakra? Okej. Zdržovací útok je docela na místě. Má dvě ty potvory. Co to je? Smrtonož, jejich kombinované útoky. Pozor na jejich kombinované útoky. Zkusíme... oni jsou tam dva osové, no já nevím teď, jak ho mám posunout. To bude lepší, když posunem tohle. Zdržíme teda Seymoura. Ten dostává docela velký šupy. Multi Blizzard, A to jsem asi posunul zrovna toho špatného. Doufám, že to nebude Multi Blizzard všechno velký Maryho. Ne, no, to bude asi na každého jeden. A blesk. No, dobrý, no. Speciální rozkaz. Můžeme s ním mluvit, jasně. Tím si samozřejmě asi zvýšíme to, ale teď není asi tak moc čas na mluvení. Když tak vidím, jak všichni umírají, takže bílá magie. Zkusíme si dát léčbu plus. A zkusíme trošičku oživit Yunu. Yuna nám nesmí umřít, ta je docela teď důležitá. No, to je přesně ten problém. Tak abych řekl pravdu, tak jsem se neobyšel bez toho, abych netrénoval, takže jsem to tady trošičku jako pogrindoval, trošičku jsem zvednul naše levely a snad už se nám podaří Seymoura zabít, protože předtím nám docela brutálně nandaval. Největší problém je vlastně ten Kemary, co tak vidím, protože jako on tam má, je málo vytrénovaný, ani trénovat ho nemůžeme, protože je v té cutscéně teď. A tak trochu jako umře hned potom, co na nás sešle tu multi něco, multi blesk, multi blbost, multi blizzardu a takové věci. Ten smrtonož, ten není takový zase problém. Když zabijem smrtonoše, jo, tady teď máme možnost jednu. Ale nevím, jestli dobrá, jako nevím, když budu se zbavit, že Kemaryho, ale já se Kemaryho nezbavím, takže si hodím takhle Riku a nahodím nám obranu. Díky tomu, že jsme teda trénovali, tak mám prostě, že jo, naběhlý limit breaky, ne overdrivey. Takže můžu sešlat měsíční clonu, ono to dělá, že to je na ně, ale je to do nás, je to ta supermocná nula, což je úplně brutální a nejlepší speciálka, co asi je. Díky tomu, že nám to teda dá tady ty obrany různý, plus ještě regent, regen. Nám to dá, což nás teda bude hezky healovat pěkně, plus budeme dostávat menší damage z těch magických útoků, což on dělá hlavně magický útoky, takže je to bez naději, co to je sakra? To je nějaký nový útok, to neznám. A dneska se... Multi Blizzard? Ono nám to zničilo, ty všechny ty obrany, tak to je trošičku, jsem se přepočítal s tím, že to bude tak jednoduchý. Mluvit, pokycej si s ním, to ti určitě pomůže, ti ho zvedne náladu. My hledáme svobodu, totální svobodu od toho, od těch tvojich keců, počkej, ještě zabiju, to bude tak úžasný. Musím se dám bílo magie, naučili jsme se bariéru, magickou obranu, zkusíme, co to udělá, no. Jestli nám to zase zničí, nebo když to má jenom jedna postava, voda. Multivoda. Ano, to jako bolí to, ale není to tak strašný. Že jsme to možná takhle dali ve dvou. To možná nebyl vůbec špatný nápad, dáme šerm sekat a rozsekat. Slice and dice. Ty brďo, mám se netrefím zase, 0,09. To se mu to nelíbí. Já bych spíš ale by zabil toho smrtonoše, on ten smrtonoš se teda zase vyhýluje vždycky z toho, ale vezme mu hodně životů, jo. Vezme mu vlastně všechny životy, co má ten smrtonoš, pak vezme, když zabijem smrtonoše, tak všechny ty životy vezme zase Seymourovi, takže to je jako takový fajn. A ten Kemary, ten jde tam úplně fakt ničemu, protože my nemáme vlastně nějak šanci si vyměnit tu postavu, že fakt musíme asi bojovat ve dvou, nebo já nevím.
Bílomagie, co tady máme? Když na ní dáme, tak nám zase sešle... Můžeme zkusit mráz? Nula. To by šlo možná. A na Tiduse dáme zrychlení a uvidíme, co to si nám pomůže k něčemu. On zrovna dá samozřejmě lén, protože on je to rebel. Že to teda střídá, že to nedává fakt jenom na jedno, to by bylo hodně zblbý. Teď já musím ale dát to, to je tak naprd. Musím dát megalektvar. Aby jsme se zachránili před tím, aby nás nezabil. Tady ten Kimar je teda fakt jako brutální přítěž v tomhle tom souboji. Imuní, to je fajn, jsme se vyhnuli jednomu útoku. Zabijem smrtonoše. Ty za 3500, co kdybych radši zabil tomu Seymourovi. Ach jo, já nevím, jestli má cenu mlátit toho nebo toho. Tebe je docela fajn dát zdržovací útok. 2607, to je pěkný. Multiblesk, to je v pohodě, to nám nic nebere víceméně. Tidus má superovou obranu proti tomu. A Juna to se vyhýluje. Tyjo, tohle, nemyslím, že takhle vedlu bychom to mohli dát. Jestli začne dávat něco jako hnusného, co by nás mohlo zabít, tak si myslím, že to bude v pohodě. Smrti lhaní, jasně, on zase z něho bude vysávat životy. Ty, to je pěkná potvora, tu bych nechtěl mít takovou potvůrku. Jenom 3000 si vzal, 3000 drap. Dobrý, to je v pohodě. Můžeme zkusit vyvolání, kde jsme měli, máme Bahamuta, zkusíme Bahamuta. Vyvolat. Jak se Kimani zvedne, vždycky jde pryč, když už jako přichází ten summon, tak to je fajn. Zase Bahamut prostě střílí na opačnou stranu, než je ten Seymour, jo? Všimněte si to, nevím, co to je za bug, ale jako hodněkrát se to stává, že prostě buď ty postavy běhají úplně někam jinam, nebo je takhle jsou špatně postavený ty Aeoni, jo? On prostě střílí jakoby od toho Seymoura dozadu, střílí a se to obletilo celou země kouli, protože ho to pálí dozad, jo? Takže asi jo. A ten paprsek, která je fakt úžasný. 6000, to mu nám dal dost. To už jsem ani nečekal, že to bude tolik. Takže bude mít jenom dva, jasně. No aha, tak on, když ho parká zabije... No jasně, mi zabije chudáka Bahamuta, protože on umí zabíjet Aeony na jednu ránu. Moc příjemný týpek. No jo, teď stojí zase za ním, vidíte? Je to, no, můj otočený, my se spolu nebaví, nebo já nevím, co tam dělají, co tam zkouší za triky. Taky Mario, ten si prostě nezahraje, ten v tomhle souboji léčba. Aaaa, proč se jíluješ? Když má se 10 000, já se na to... Každopádně bych měl určitě víc grindovat ty postavy. Že ty souboje jsou takový... Ale je to sranda, jako když jsou ty postavy pak hodně silný, tak prostě ty bossy dáte pak fakt na dvě rány a to je trapný. Jako když jsem to hrál poprvé tu hru. Tak víceméně jsem byl tak vytrénovaný, když jsem šel na posledního bose, že jsem ho fakt zabil na dvě rány, jo. A to prostě z toho nemáte vůbec takový fakt ten hezký pocit, když toho bose konečně sundáte, že jo. Tak pekelný oheň, tomu snad nandá dosti. Tak, to ještě plivne ten oheň a ještě do ní hodí kus krásného chodníku, který mají v Bevel. Pojď, šmihni tam ten chodník, ozdobný ty dlaždice. A to je vandalismus, to je strašný. Masakr, jsme už zabili teda? Jsme mu dali za 8000? Tam se teda otočilo zase krásně. Jo, jsme ho zabili, hurá! Seymour je mrtvej po druhý. Jej. A moc se mu to nelíbí, podle toho, to je strašidelný. Úplně nářve, tyjo. A umírá. Co se stane, když zabijete mrtvýho? To se dozvíme teď za chvilku asi. Tak jo, to byl fakt takový tuší boss, ale stálo to za to. Hlavně, že je mrtvej. A co teď? We escaped with our skins intact, but Yuna lost something. What's up, Trishla? I can already tell her faith was shaken. Yevon had betrayed her. Yevon zradil nás všechny. Or say something, anything. But nothing came. I was just as lost as she was. And then. Pak jste se probrali, celý spocený. Tak ne. Dobře, utekli jsme asi do Makalánského lesa, tak to vypadá, ne? Tam jsou takový ty krystaly. Kde to jsme? We're all clear. We will have to avoid Bevel in the future.
No to nevadí, já do Bela už nikdy nechci, tam je to strašně. Zničili jsme jim tam chodník, i Frdin zničil chodník. Said you wanted to be alone. Of course. Chce být sama Juna, dobře, no tak to ji nebudeme otravovat samozřejmě. Dobrý, tak jo, díky, že jste se koukali na tenhle díl, dneska to ukončíme a uvidíme se snad brzo u dalšího dílu, takže se mějte a čus!